Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Surviving Mars. Budeme pokračovat v projektu na těžbu vody, protože musíme vyrobit palivo, který pak načerpáme do tělen z těch našich raket tady. Jsou jediný dvě rakety, které máme k dispozici a obě jsou tady na Marsu. To je blbý, když se budeme chtít vrátit někam. To je hodně blbý. Návrat tak tedy záleží na tom, jak rychle dokážeme, protože tyhle suroviny nám dojdou časem a jediný příjem z nich je vlastně dovoz, takže zatím teda v současnosti. Takže budeme muset hejbnout trochu dronama asi, ne kostrou, protože kostra tady žádná není, jsou tady jenom drony. Máme pumpu na vodu, ale já mám nějaký pocit. Insufficient power. Proč máš insufficient power? Jo, protože tohle nestačí. Dobře. Protože my nejsme propojení s tím naším hlavním power tady, což je docela problém. Já to propojím, ale zatím to uděláme takhle. Teda upřímně asi. Otočíme takhle. Tak a mezi tím ještě postavíme water. Water. Co je tohle? Dome Spires. Oh, Water Reclamation System. Oh, parčíky. To je ta část, která se podobá City Skylines. To je ta část, která se podobá Oxygen, not included, ale City Skylines. Droník tady jede, chudák. Těžká nálož betonu. Water Tower potřebujeme. Tak, a Water Tower, kde my postavíme třeba takový Water Tower? Ale my to postavíme třeba asi tady, já úplně nevím, jestli. A nebo, můžeme to postavit tady, a to je zase zbytečný. Můžeme postavit tady normálně asi. Tak. Proč se to nestaví? Protože nemáme machine part. Máme machine part. Počkej. My nemáme konkrét. Máme konkrét. 13 konkrét. A 3 machine party. Tady potřebujeme 3 konkrét a 1 machine part. A my to nemáme? Jo, oni to vezou odsaď? Sector scanned. What the hell? Anomaly found. Hele, anomálie, super. Jsem zvyklý ze Stellaris Ečkem se dostat na tu velkou mapu a tady to rotuje tu kameru. Mko. Tak, hele, anomálie, paráda. Pak si oskenujeme tohle třeba a vyšleme našeho průzkumníka. To nejsiš ty. Budeš zkoumat anomálii, tak. Výborně, to je dostaveno. A teďka musíme dostavit hlavně tohle. Paráda, to je dostaveno. A musíme vzít trubky. Tak, pipes, pojedou. Takhle. A my vlastně z tohohle čerpáme vodu. To je hodinová produkce. A ta voda poteče sem. Aha, 3 vody, tady už se to zásobuje, má to kapacitu 100 a my pak musíme postavit ještě, hele, farma hydroponická, my musíme postavit tuhle tu srandu, to je fuel rafinéry, takže rafinérie na palivo, můžeme postavit jenom jednu, a jasně to už mi nabízí oxygen, tvorba kyslíku, my... We've got bad news. The RC Explorer investigating the anomaly accidentally released a pocket of high pressure gas. Super, takže anomálie nejsou evidentně jenom dobrý, ale jsou taky špatný. Máme špatné zprávy. Explorer, který zkoumal anomálii, omylem vypustil kapsu vysoce natlakovaného plynu. A oxid, carbon dioxide je co? Oxid uhelnatý? Oxid asi uhelnatý nebo uhličitý? Nevím, jedno z toho uhelnatý nebo uhličitý. Fukasy v tomhle případě. Se znítil nebo prostě
v podstatě vybuchl a poškodil ten rover, což je paráda teda, a ještě to vyhodilo do atmosféry spoustu prachu, což je jeden z problémů, který tady máme na Marsu. Prach, který vlastně zanáší to naše vybavení, a nejenom ty budovy, ale i drony a ty rovery a tyhle ty věci, oni se musí taky opravovat časem. Nevím, jestli zrovna ty drony, jestli se opravujou, anebo jestli se nahrazujou. Myslím, že se opravujou asi. A máme očekávat hodně velký jako písečný Dust Devil, to je něco jako písečný tornádo, asi v tomhle smyslu. Dobře, jo. A bude probíhat tady. Ty seš taky Jouda, co? Ty nemůžeš prozkoumat, jestli tam náhodou něco není špatně. Jo. Jenom nechápu, proč ty droni, to nechápu. Já stavím tady tuhle turbínu a potřebuji machine part a potřebuji konkrét. Obě věci mám tady. Obě věci jsou v dosahu těch dronů. Jak sklad, tak ta věc, kterou stavím. A oni přesto, přeze všechno, ty suroviny berou odsaď. Proč? Přitom tady ty droni nebyly zaměstnaní, tam byly v nečinnosti. Nevím, záhada. Hele, zkusíme jednu věc asi, on to bude drahý. Ale... To je zbytečný, to je blbost, co? Je to blbost. Je to blbost. Dobrá, tady uděláme baterku druhou a bude. Je poškozený. Ale tady není, jak ho opravit. Psali, že je poškozený, ale poškozený není, tak nevím. Tak, 21 vody. Škoda, že se nedá třeba nějak označit z hluku budov, abych zjistil, jakou mají spotřebu energie. Protože... To je tohle. Že jo? 6,4. 6,4. Jo, to je vodo. Je to tady. Power grid. To znamená všechno, co je napojený na tyhle ty věci. Chytrá hra. Paráda, to se mi líbí. Skvěle, výborně. Takže my tady máme produkci 12,7 a spotřeba je 8. Dobře. Takže nějaký 47 navíc. Kolik potřebuje? Fuel 5 consumption. Musím se postavit ještě jednoho parchanta. Zase to vezou. Polymery chápu, ty tady nemáme, ale konkrét fakt jako nechápu. Konkrét veze už, dobře. Hele, asi postavíme ještě jeden ten tu turbínu, tu budeme se nepotřebovat tady. Tak. Výborně, a postavíme ten tenhle parchant. Kde to je? Ne, tady. Tady. Nevím, jako nějaký, jestli to má vliv, nemá vliv, nějaký místa. Dobře. Chtělo by to pak zase postavit ještě nějaký ten konkrét extraktor asi. Když už jsme tady. Co potřebujeme na konkrét extraktor? Metal party. Jo, hlavně potřebuji ale elektřinu, že jo. To bych taky mohl. On totiž ten tank nepotřebuje elektřinu, to je výhoda. Takhle. A trubky. Tak. Stavte. Kolik máme kovů? 23, je paráda.
Dobře, tak tady asi postavíme, tady si začne baterka se nabíjí, že jo, jasně, to je super. A mohli bychom tady postavit ten konkrét extraktor asi. Ať máme. Sector scanned. Takhle. Takhle. 634 oproti 660? 660 je dobrý, hele. Máme takhle. No cable connection. To by mělo stačit? Asi, možná uvidíme. Tak a my postavíme storage. Ještě, že za storage člověk nemusí jako nějak nic platit. To je speciálně na concrete storage. Tak a my denní produkce 12 paliva. Jedno je uloženo. A teďka úplně si nepamatuju, jestli se to tam dává automaticky. Uvidíme. Protože tady se to neukládá, nebo ukládá, ale spotřebovává. Bylo 1, pak bylo 1. Pak bylo 0,5, teď 1,5. Jo, hele, tohle musíme si ohlídat. Tady máme v podstatě opotřebení té budovy. To samý tady. By zajímalo, jestli si to samo... Tohle nechápu. Jo, to je daily production. Dobře, daily production. Hourly production je 0,5. A vytvořili jsme 4,5 zatím. Ale máme uloženo jenom 0,5. Kam šel ten zbytek? Je to nějaký fuel tank nebo něco takového? Fuel depot. No dobře, ale to nepotřebujeme. To má 100. Tam můžeme uložit 100. Tady můžete vypnout i směny, to je hustý. Od 6 do 2, od 2 do 10, od 10 do 6. Hi. Paráda. Třeba konkrétu. Konkrétu úplně nemáme hodně, máme dost kovů. A konkrét máme, tak nějak všude možně rozlezlej je. Tady ho bude natěženo hodně. Jo, my máme prozkoumáno, nic jsme nenašli. Dobře, co budeme potřebovat? Tady máme fuel, 3, 2. Kam to jde? Už se to čepuje. Výborně. Akorát to bude trvat asi hodně dlouho, když se to načepuje. My máme... No, to je problém, totiž já nevyrobím, já neudělám víc z těch rafinérií, protože to byl prefab, jo, to byl jakoby už plánek a to nemůžu vyrobit znova. Já potřebuju technologii, nebo si nechat poslat plány, jakoby, nebo součástky na to v podstatě, na výrobu. Na tohle už potřebuju lidi. Já si říkám, že bychom se teďka, protože teďka dalším jakoby krokem je výroba kyslíků, výroba jídla, postavení tohle domu. Jo, jenže to bych začal dělat, až my budeme mít jednu raketu odeslanou zpátky. Můžu zadat, aby to neto, nefuel, nedávej to, fuel, automa... počkej. Jasně. Jasně, tak. Teoreticky? Priority effects, how often this building is serviced by drones as well as sharp life support notification. Aha, tak to není ono. Já si myslím, že to bude ovlivňovat vlastně množství paliva, který tam půjde. Dá se to ovlivnit? Třeba jako přestaňte plnit touhle loď palivem? Sector scanned. Select a sector to scan. Co stáhneme takhle a nebudou jezdit tam?
Vozí droni, ne? Jo, oni to vozí. No ale to pak nebudou vozit, ale do žádný lodi to palivo. Ne, možná tyhle budou. No taky nebudou. Tak krátký. Jo, můžeme oskenovat sektory nový. Oh! Něco nám tady dopadlo. Něco nám tady dopadlo. Tak, jak je na tom tahle budova teda? Ta už se blíží k svý smrti. Mě by fakt zajímalo právě, jestli se to automaticky... The condition deteriorated buildings will need service of drone and supply with the required maintenance resources. Jo, protože já... Tady, oni tady nepíšou úplně... Když ta budova bude porouchaná třeba jen takhle z půlky, jestli když ji opravím už v půlce, jestli utratím celý jeden machine part, anebo přes tady stejně hraje na desetiny místa, i když občas to není vidět. Ne vždycky je to tam napsaný, třeba tady si myslím taky se hraje na desetiny místa, ale nejsem si tím úplně jistý. Tak jestli, když to třeba opravím v půlce, tak to bude stát jenom půl machine part, anebo fakt to bude stát celý. Uvidíme teďka brzo, jestli se to jako... Jestli se to zničí ta budova, nebo jestli přestane jenom pracovat, nebo se sama automaticky opraví, zavolá si drony, uvidíme, uvidíme. Tak, tady se doplňuje palivo a tady se nedoplňuje palivo. Olala, my jsme na to přišli asi. Ale stejně je to napřed, protože já bych chtěl vidět, jako, já bych chtěl tlačítko nějaký. Abych tam jako klikl a byl tam nedoplňuj palivo. Dobře, musíme ještě, tady máme ty jakoby milestony, taky ty dílčí cíle, odpálit raketu z Marsu, postavit dům, první lidi na Marsu, první narozený, vyprodukované jídlo, breakthrough, to mám v té vědě, poskynovaný všechny sektory, blablabla, dobře. Jak je na tom věda vůbec? Hele. Výborně, můžeme vyzkoumat ten breakthrough, za 2000 bude trvat dlouho, ale to nepotřebujeme, fakt, ale fakt že ne. Fakt že to teďka nepotřebujeme. Možná bych mohl jít natěžit nějaký věci, jak je na tom tohle teda, přestalo to pracovat, ještě nevíme. Je něco, co můžu stavět. Výborně, tak si zapauzujeme. Prostě můžu kliknout na research. Aha, dobře, mám... Já když mám otevřený stavění, tak nemůžu klikat. A to je hloupý. Proč? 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 Physics. Jo. Co to dělá? Co jsem to vlastně dělal? Cheaper can deep scan. OK, dobře. Co tady je dál? Drone hubs. Další dva drony. To mi asi už nepřidá, když už mě mám postavený, co? Méně paliva pro šatly. To se hodí docela. Co kdybychom to... Dá se to nedá přesunout. Úplně nepotřebuji teďka tohle z toho. Neil deGrasse Tyson. Tohle je dobrý, drony a rovery mají, jsou 25% rychlejší. A to mě úplně nezajímá teďka. Budeme potřebovat, až budeme mít... Jo, to mi přidá ten moisture. Jo, tenhle ten tech mi přidá ten moisture. Operátor. Jo, až na to, že by tam mohlo být napsáno někde viditelně a jasně, že mi tenhle tech dá tu budovu. Jo, tady to je. Nová Spire Building. Water Reclamation System. To je pěkně drahý teda. Mně se líbí tohle pak ještě. Takhle. A uvidíme. Chudák vybitej malej už skoro. No, ježišmarja. Anomálie, jo. Ale kde, prosím tebe? Jo, tady.
Hele, kde máme druhýho joudu? Myslím tě, běž se dobít. Ty se běž taky dobít. Sector scanned. A... pojedeš tam. A doufám, že tam teda dojedou, jako. Nebo jeden, on stačí jeden, že jo. Že mu na to bude stačit baterka. Jak je na tom ta budova? Sama si zavolala drony. OK, super, nemusíme teda se strachovat o to. Dobře, tak, tohle je další věc, která mě trápí. Waste rock, to je v podstatě jako odpadní materiál, který vzniká při těžbě vody, který vzniká při těžbě betonu. Těžba betonu, že jo? Kablík. Kablík se nám poškodil tady. A ono mi to v tom tutoriálu psalo, co se s tím dá dělat. K čemu to je? A já jsem to omylem přeskočil. Jsem to zavřel automaticky a teď už nevím. Ono se to dá uložit v dumping site, což je tohle sto. Ale jakoby k čemu se to dá pak použít? Dál to nevím. To nevím. Plníme. Tvoříme jak... Je super, jak je to zaprášený, jak je to špinavý, jakoby. Naše logo. Hi. Baterka je nabitá, ale spotřebováváme energii. OK, máme větší ten. Bude chtít ještě jednu turbínu. Mě by jenom zajímalo, jestli... Mě to přesunuli všechno na to. No dobře, a co s tím mám pak dělat, ale? No, nevím, uvidíme. Taková ta informace, kterou si člověk najde na nějaký Wikipedii asi. Jo, já jsem si chtěl předtím podívat, můžu stavit ještě něco zajímavého. Na co nepotřebuju lidi, protože pak tyhle další budovy mají nic. Co tohle? Power switch, jo. Tady jsou další budovy jako metals extractor, na to už potřebuju lidi. Rare metal potřebuju lidi. Na tohle nemůžu, na to potřebuju techy. Můžu moxí. To produkuje, to vytváří kyslík. Ale ne během písečných bouří. To je tank. A kyslík. Water extractor máme, moisture evaporator, jasně, water tank pipes, pipe valve, jasně, hydroponic farm, na to potřebuju taky. Lidi, dobře, storage is nic. A pak už tady máme domy. Takže naším teďka v podstatě cílem je odpálit tu raketu zpátky, přibrat asi nějaký nový věci. Machine party potřebujeme nějaký... kolik to stojí? 80 konkrét, 20 kovů, v pohodě, 10 polymerů. Budeme potřebovat polymery dovíst. Jedna voda, jeden kyslík. Máme, tvorba je 5, pokud se nepletu. Jedna ze 3, hourly production. Proč jenom jedna ze 3? Protože máme naplněné tanky. OK. Postavíme druhý tank. Sector scanned. Tak. Skenuje. Dobře, takže produkci vody máme zajištěnou. Ta produkce tohle spotřebává jednu vodu. A máme až 3 vody produkci maximálně, takže jedna voda jde sem, jedna voda půjde do toho domu a zbývá nám furt jedna voda extra do tanků.
pak potřebujeme jeden kyslík. Jeden kyslík vznikne tady v moxí, tady vznikají dokonce dva kyslíky, takže jeden půjde do domu a jeden půjde do tanku zase. Jako zásoba. Dobře. Takže to jsou dvě, to je budova, kterou musíme postavit a potřebujeme postavit dům. V domu pak budeme muset postavit living quarters, což jsou v podstatě domečky, obydlí pro lidi. 14 lidí to tam bude moct osadit. A 14 lidí nám zajistí směnu vlastně, nebo tři směny pro Rare Metal Extractor. To je vlastně dobrý, my můžeme udělat jenom, aby ten extraktor jel jenom třeba na jednu směnu, jo? Když to potřebuje. Vlastně my nemusíme všech 12 lidí poslat tam. My můžeme, protože po ní jsou tady pak další věci, jako je Space Bar a Dinner a Infirmary a další, který vlastně jakoby zlepšujou ty životní podmínky těch obyvatel, což je super, že ty směny přidávají úplně nový rozměr. To není tak jako, potřebuji 6 lidí, tak si nechám poslat 6 lidí, tak to mám obsazený, jo, ale že přece, jako, tahle restaurace, to je restaurace. Sakra, ona nemusí jet od rána do večera, nebo nemusí jet 24 hodin, ne, může jet jenom večer, nebo může jet jenom odpoledne. To samý Space Bar, ten může jet jenom v noci, ráno a odpoledne nemusí, tohle může jet odpoledne, že jo, a tak dále, a tak dále. Takže já nepotřebuju mít všude, a pak když třeba bude velká už poptávka potom, tak můžu dát víc směn. Takže já budu se postavit. Pojďme si spočítat, co budeme potřebovat. Nebudeme brát konkrét a metals, protože ty máme tak nějak jako zajištěný, ty jsou v pohodě. Budeme potřebovat polymery tedy. Vezme polymerů. Necháme si pak poslat polymery. Budeme potřebuje to 15 elektřiny, takže my budeme potřebovat ještě víc, daleko víc těch. Budeme potřebovat baterky ještě nějaký. Polymery. Fuck. Budeme potřebovat turbíny asi. Možná udělám nějaký, ty solární panely uděláme. Máme solární panely, protože ty turbíny jsou skvělý, že oni jedou 24 hodin denně sice, ale spotřebávají machine part a machine part je poměrně náročnější sehnat než metals. Takže my postavíme tady solární panely nějaký, ty větší asi určitě. Dva třeba. Máme surplus 17,9 teda, jo, což je dobrý, ale není to spojený, takže musíme zjistit, kam to pak napojíme, to je jedno. Takže tohle to je metal, to je v pohodě, baterka, polymery zase, takže budeme na nějakých 8 polymerech, nepočítaje nějaký údržby. A co dál? Budeme potřebovat teda, voda je zajištěná, budeme potřebovat něco na ten kyslík, což je moxí, takže zase metals a další produkce, nebo další spotřeba energie. OK, budeme potřebovat tank, metals v pohodě. A budeme stavět living quarters, to potřebujeme konkrét a další nějakou energii. Budeme potřebovat postavit diner a to potřebuje jídlo. OK, na jídlo my budeme postavit, tady to je jiný než to je v tom, co jsem měl já, ten jakoby tutoriál, protože tam jsem měl nějakou houbovou farmu. A já mám hydroponic farm. Zase polymery. Třeba musím poslat tak 15 polymerů, ty bláho. 15-20 polymerů spíš. 20. Pro jistotu. A machine partu taky nějakých 15. A budeme potřebovat, jo, další consumption energie. Dobře. A chci postavit rare metals extractor. Ten může třeba na dvousměnej provoz, nebo klidně na jednosměnej. Tam jsou 4 lidi na směnu. Když bychom dali 8 lidí, může mít 14 lidí, kdybychom dali 8 lidí, 6 lidí zbývá, 3 lidi, takže 3 lidi zbývají.
a tady bude diner, tam jdou dva lidi, takže jeden člověk bude plonkovej. OK, to by šlo. To nám vychází tak nějak. Takže v podstatě až naplníme palivo teďka, tak už začneme vybírat lidi. Ten dům to potřebuje hnedka, ten kyslík. Třeba hnedka. Tak, první věc, jako první musíme zajistit přísun elektřiny, protože to je základ. Napojím to asi na tuhle tu síť. To si myslím, že je větší. Lepší. Stavíme druhou baterku ještě ke všemu. Tak. Dobře. Na Moxí. Co je tohle? To je jenom skála nějaká, dobře. Kyslík bychom mohli tvořit třeba zde, proč ne? Nevím, asi zbytečný. Já to postavím někde tady, ten dům. Tady budou ty domy nějak. Tak, oxygen tank. Sem třeba? Proč ne? Tak a pipes. Tak. Dobře, Moxí nám. Vytváří kyslík. Jo. Hehe, to je dobrý. To se mi líbí ty směny. To se mi fakt líbí. Druhá baterka. Tyhle, ta už je plná, jo. What the hell. To je hustý. To je hodně hustý. Tady to bude plný za chvilku. Co zas? Kde zas? Tady zas. OK. Tak, tohle je plný, tady by to taky asi užilo druhou baterku. Sektor scanned. Domy. Jasně, vím o tom, začneme je. Co ten? Ne. On tam nikdy nedojel. On se tam nemůže dostat. Kam dojel? Jo, my to musíme vobět celý. What the f... A to jako si nedokáže naplánovat trasu. Kde? Tak to je vtipálek. To je hodně velký vtipálek, jako. Ten rover. Jsem myslel, že je inteligentnější ten pathfinding tady. Tak nic, no. Přijeme, že některé detaily tady úplně nejsou pořešený zatím. Zatím, no. No, to je vydaný, že jo, tak... Tady by žádný zatím bejt nemělo. Co potřebuju? Dva polymery. Polymery docházejí. No, hlavně polymery jsou tady a já to nemám v dosahu, že jo. Takže polymery, kamaráde, budeš muset vzít růčo. Nebo to vem odsaď, tady jsou dva akorát. Ne, vem to odsaď, protože... Nebo vem, ne to odsaď, že musíme vzít víc, aby tam bylo na údržbu. Load. Polymery. 7 stačí, tak. A unloadni to zde, tak, dobře. Hele, máme plán, kyslík.
Tady tank se nám plní kyslíkem. Myslím, že můžeme začít asi... Jaký dosah tady ty lodě? Takhle. Takže tady postavíme první náš dům. Dům. Tak, je docela velká stavba, hele. Mohli postavit tady, co? Co vy na to? Co vy na to? Já myslím, že dobrý. Tak jo. Boom ho, pic ho, bác ho, začneme stavit dům. Palivo bude za chvilku doplněno, pošleme raketu domů. A tím uzavřeme dnešní epizodu. Já si myslím, že dobrýhle plán máme, teď ho jenom nějak provést. To bude horší asi, ale ono se to nějak podá. Každopádně já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Surviving Mars. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.